Ehlers. Asperup a bohužel je to gol. Ježiši. Musím říct, Dánové to sehráli moc hezky, ale zase se český tým nechal strhnout hrou a sledoval Ehlerse místo, aby držel čtyřúhelník. Opravdu bráníme v přesilové hry velice špatně, zakoukáme se na puk, sledujeme jenom hráče, který je na puku, který měli bychom sledovat hráče bez kotouče. To se nám tentokrát znovu nepovedlo. Rychlé přejetí a celý náš čtverec se posunul. Tam před bránou by měli být dva obránci. V tuhle tu chvíli by se měli stáhnout a tohle, když se stane, tak by tam nemohl Sperut zůstat úplně sám. Ta přihrávka je prudká přesně do hole. Dánové to sehráli fantasticky, to klobouk dolů. Na druhou stranu není náhoda, že těch gólů v oslabení dostáváme strašně moc.